Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování jorvických koní. Ještě než nám odejde na dobro zima a přijde jaro, tak si dáme posledního takového zimního koníka a vybrala jsem Islandíka, protože Islandíky naprosto miluju. Za pomoc při kontrole překladu strašně děkuju Drilly. No a kdyby náhodou jste chtěli znát příběh vlastně tady ze Star Stable, tak určitě doporučuji Drilly navštívit, protože překládá questy od úplného začátku. No a v dnešním videjku trošku opožděně zdravím Elišku, která měla 15.3. narozeniny. Takže Eliško, já se strašně omlouvám, že takhle dodatečně já jsem měla už videjka na čtvrtek a pátek sestříhaný a naplánovaný. Takže už jenom zbývalo přehodit to vlastně ze členů na veřejný. Takže teďkon takhle jako opožděně přeju všechno nejlepší k narozeninám. Dále zdravím Sandru, zdravím Juli, zdravím Sovču a zdravím Amálii. Island je místem nadčasové krásy, nelítostných přírodních živlů a domovem jednoho z nejodolnějších plemen koní na světě. Koně dorazily na Island s vikingskými průzkumníky a byly životně důležití pro přežití, což jim v islandské kultuře vysloužilo trvalou úctu. Nelítostné podnebí zajistilo, že přežili jen ti nejsilnější a v roce 982 byl vytvořen zákon zakazující dovoz koní a každý kůň, který odešel, se už nikdy nemohl vrátit. Výsledkem je čisté plemeno bez vnějších vlivů po více než 1000 let. Tisíciletí izolace, přírodních sil a šlechtění proměnilo islandského koně v pozoru hodně zdravé plemeno, silné a chytré, s klidem, který pochází pouze ze staletí bez predátorů. Ačkoliv mají velikost poníka, snadno unesou dospělé, snadno tahají těžká břemena a jsou považováni za koně. Islandština dokonce pro poníka nemá ani slovo. Islandíci jsou chodecké plemeno se dvěma přirozeně se objevujícími zvláštními chody. Tilft je hladký a lehký, ideální pro cestování na dlouhé vzdálenosti, aniž by unavil koně nebo jezdce. Zatímco flying pace je rychlý, ale vyčerpávající, vhodný pro krátké závody. Jedná se o mimořádně pestré plemeno s téměř všemi barvami a znaky, včetně barvy, která existuje pouze v jedné koňské rodině. Eleft Frau Paltushara byl prvním koněm s dominantním bílým genem dvojTV21, který vytváří Jyrskyltush, což znamená skvrnitý. Naštěstí se přenesení vzácné srsti na islandské koně Jorviku podařilo. Islandští koně se hodí svým majitelům. Jsou ideální pro práci, rekreaci i závodní ježdění. Jsou ideální pro začátečníky i zkušené jezdce. Chovatelské asociace po celém světě dávají každému možnost jezdit na islandském koni, a chovatelský program Jorviku v posledních letech vzkvétá. Mít islandského koně znamená mít věrného a opravdového přítele na celý život, který statečně překoná vánice, aby vás zahřál a donesl vás domů, když se beznadějně ztratíte. Samozřejmě nesmíme zapomínat i na staré generace, takže se podíváme na staré islandíky druhé generace. Koncem roku 1300
Přivezl islandského koně do Jorviku jeden z největších islandských chovatelů koní Jökull Tómasson. Jökull strávil spolu se svou dcerou Brynhildur mnoho let v Osmanské říši, kde pracoval pro bohatého obchodníka Asila Pirdela. Když osmanský císař Murad I. v létě 1389 zemřel, Jökull a Brynhildur se rozhodli odejít. Od 10. století je zakázáno přivážet opuštěné islandské koně zpět na Island, takže Jökull a Brynhildur by museli své milované koně opustit, kdyby se chtěli vrátit do své vlasti. To pro ně nepřicházelo v úvahu, a tak se jednoho zasněženého zimního dne na konci roku 1389 rozhodli odvést své koně do Jorviku. Islandský kůň se stal rychle mezi obyvateli ostrova velmi oblíbeným a dnes se používá jak pro rekreační ježdění, tak pro dostihy. Ze všech úžasných vlastností, které činí islandské koně jedinečnými, je nejznámější jejich zvláštní chůze. Kromě obvyklých stylů chůze má islandský kůň také jedinečný chod, zvaný tlst. Islandští koně mají dvě výjimečné schopnosti. Tlst guide, což je šestý chod, který má pouze plemeno islandský kůň. Tento chod provedeme tak, že v kroku podržíme shift a pobídneme koně do klusu. Tlst guide mají Islandíci obou generací. Další schopností, kterou mají pouze Islandíci třetí generace, je flying pace. Flying pace je speciální chod. Zatímco ostatní plemena mají chodů 5, krok, klus, cval, trysk a rychlý trysk, Islandík nahrazuje trysk chodem flying pace. Islandíci druhé generace jsou dostupní v 10 zbarveních na Ferdinandově trhu za 490 starcoinů a Islandíci třetí generace jsou dostupní v 10 zbarveních v Eponě za 950 starcoinů. Islandík Flaxen Chestnut druhé a třetí generace byl inspirován skutečným islandským koněm jménem Jora, který byl také hlavním vzorem pro islandský model ve hře. Přestože je islandský kůň malý jako poníci a někteří lidé ho tak označují, nemůže ve hře soutěžit v exkluzivních závodech nebo v soutěžích pro poníky. Stejně jako plemena poníků má islandský kůň exkluzivní závod, který využívá tlst. Závod byl vydán 14. června 2017 a nachází se na ostrově Sunset Island v Eponě. Při prvním vydání islandských koní jim závada umožnila soutěžit v závodě poníků, což bylo problematické, protože byli v té době výrazně rychlejší než kterýkoliv poní. Star Stable tuto chybu opravilo a resetovalo vysoké skóre ve všech závodech. Varianta Irish Kiftush s dominantním bílým genem 2TV21 je pro plemeno v reálném životě poměrně novým barevným vzorem, který byl objeven v roce 2018. V islandštině znamená skvrnitý.
To by bylo ohledně Islandíků všechno. Pro mě bylo tohle video extrémně náročný. Já doufám, že jsem ty názvy nekomolila až moc. Bylo to fakt šílený to, jakým způsobem vyslovit. Já jsem si to tady všecko dávala do překladače a snažila jsem se to vlastně v té islandštině si to pustit, přehrát si to, jak to zní. Ta islandština je hrozná. Jakože byl to hardcore, takže já se strašně omlouvám za některé ty výrazy, které zněly opravdu šíleně. A přemýšlela jsem, že bych nahrála zvuk přímo té výslovnosti z překladače, ale takhle mi to přijde víc takový jako osobitější, takový, nevím, no. Takže doufám, že to moc netrhalo uši. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Do komentářů můžete taky samozřejmě napsat, které zbarvení Islandíka se vám líbí nejvíc. Tímto koníkem bych prozatím zimní takovou sezónu uzavřela a vrhneme se teďkon na takový ty jarní magicky. Já se s váma dneska loučím, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj!